Čau lidi, vítám se dnešního videa. Dneska si rozšrotíme tu myš, protože ona už je úplně nefunkční, ale varování lidi, nedělejte to. Tady to už je úplně rozšrotěná myš a vůbec nefunguje, takže... Haja! Tomu zaví už ani drží to kolečko. Hej lidi, to bude mega šrot. A teď já z ní jdu vyrvat kábel. Počkejte, já se vás nejdu otevřít. A nic, na to šlápnu a vyrvu kábel. Počkejte. To nejde. Na nic, takže... Hnusná myš. Lidi, to fakt to jakoby nedělejte, protože tady to je jako myš, která vůbec nefunguje. Ale že vůbec. Hej! No. Nebyla takhle moc jakoby poškrábaná, ale dobře. No, úplně dobře to s ní jakoby nedopadlo. Takže... Ale... Hodíme největší. Kámo, on se z toho urvává kabel. Vidí. Takhle blbý kondice to vážně, ale nebylo. Já to zmlátím tady o železo. Z toho doslova něco vylítlo. Ale nevím co. Jo. Nevím, no, co jsem s tím urobil, ale můžeme ještě pokračovat. Ale teď to jdu ošrotit. Aha, to je ten kabel. No ale... No. Ušíka. Hej lidi. No, však to ani nestačí. No, dobré. Mně to už jakoby asi pro dnešní video lidi stačilo. Rozmlátili jsme to až jakoby dost. Z toho vypadla i ta deska, takže jakoby to už se vám říkám nenažaví. No, ještě můžu dát jednu rám z kábla, no. To jdu vyhodit, takže čus.